Málo kdo ví, že podle Světové zdravotnické organizace jsou tři, které jsou takové nejvýraznější a přesahují všechny ty další desítky. To je nezdravá strava, nedostatek pohybu a kouření. A na čtvrtém místě je teda nadbytek alkoholu. A já vždycky říkám, vždy si uvědomme, že o nejčastějších příčinách nemocnosti a úmrtnosti rozhodujeme jenom my sami. Zdravá výživa je stále aktuálním tématem napříč společností. Její výklad ale není nikdy jednoznačný. Každý odborník má jiné zkušenosti a vychází z jiných poznatků. Proto i návody na to, jak jíst zdravě, se mnohdy diametrálně liší. Výraznou tuzemskou specialistkou na výživu je v současnosti doktorka farmacie Margit Slimáková, která 23. ledna zavítala na přednášku do Centra Fabrika ve Svitavách. Já bych řekla, že v podstatě z té zdravé výživy je jedno úplně zásadní pravidlo. To je jíst ty skutečné potraviny, minimálně průmyslově upravené potraviny a jídla z těchto potravin. A potom už, co konkrétně my si vybereme, co budeme jako přesně jíst, které přesné konkrétní potraviny, to spíš záleží na našich chutích, jednotlivých potřebách, zdravotním stavu, také výchově, kultuře, jako jo, kde kdo vyrostl, co jsme, máme dobré vzpomínky, co se jedlo, vlastně máme dobré zkušenosti, prospívá nám. Takže vlastně to druhé pravidlo výživě vnímat své tělo. Přestat číst všechny tady ty nějaké módní výkřiky, jako jo, a studie jedna vyjde a druhý den vyjde opačná studie, že jo, no dneska není problém najít si studii potvrzující téměř cokoliv v té biologii, v té živé vědě takové. Takže přestaňme jako vnímat, já tomu říkám, držme, když tak, jestli nějakou dietu, tak mediální dietu, jo, nepřestaňme to číst a začneme víc vnímat naše vlastní tělo. A my, když budeme poslouchat své tělo, budeme mít skutečné potraviny, tak každý poznáme po určité době, jestli zrovna nám víc vyhovuje třeba ty teplé polévky, anebo ty studené saláty, jestli nám vyhovuje jako jíst víc masa, nebo víc fazolí, nebo víc oříšku a podle toho vlastně se stravovat. Tohle jsou ještě fakta Státního zdravotního ústavu, které se týkají chronických nemocí u nás v České republice. A bohužel, my jsme na tom teda ještě hůře než ten vyspělý svět, co se týče nezdravosti toho života a následků. Tady vidíte, že každý třetí obyvatel Česka v průběhu života onemocní rakovinou, každý čtvrtý na ní umírá. Úmrtnost na nemoci srdce a cév, ty kardiovaskulární onemocnění, je u nás přibližně dvakrát vyšší než ve vyspělých evropských zemích. Já jsem za 25 let praxe neměla člověka, který by mi stloustl nebo onemocněl, protože se přejídá vajíčkama, ovesnýma vločkama, čočkou nebo mrkví. Jo, my se přejídáme těma sušenkama, těma krekrama. A když jíme vlastně tyhle nepřirozené čipsem a tyhle potraviny, tak my nejsme schopni vnímat naše tělo, co nám skutečně prospívá a neprospívá. My musíme první začít jíst ty skutečné potraviny a pak až to budeme vnímat. Což třeba nejsou ty krekry smažené v nějakých rostlinných tucích. Přesně tak, to určitě nejsou tyto krakry, o to budou skutečná potravina, je potravina z půdy, potravina ze zvířete, které je kvalitní stravu vlastně, jsou to potraviny minimálně průmyslově upravené, to jsou takové ty úpravy, co můžeme doma dělat, fermentované zelenina, že jo, fermentované zelí nakládané, jsou to jogurty bílé, normálně tučné, to jsou takové ty skutečné potraviny a těma my se fakt běžně nepřejídáme. Margit Slimáková se proslavila takzvaným zdravým talířem, který rychle nahrazuje zastaralou výživovou pyramidu. Její přednáška byla zaměřená na kvalitu života, výživu a zdravotní prevenci. Když stát předává státní doporučení pro celou společnost, předává asi 50 roků, tak to mělo vzniknout, já nevím, já si dokážu představit, že mělo být třeba 1000 lidí, kteří jedli takto přesně, jiná tisícovka, která jedla v jiných poměrech a třeba ještě třetí tisícovka ještě v jiných poměrech. A za rok se usoudilo, jak kdo jí, jak je kdo zdraví a prospívá, jo? Že byla nějaká studie, že tohle je ten nejlepší poměr. Žádná taková studie neexistuje. To vzniklo tak, že v té době a na tom místě, kde se tato doporučení vznikala, se vzalo to, co se v té době běžně jedlo. A po válce v 60. 70. letech se jedli nejvíc, že obiloviny, bylo to nejlevnější, dali se do základní pyramidy nad toto ostatní. Tam není žádná klinická kvalitní dlouhodobá studie na různých skupinách obyvatelstva, různých poměrech živiny, které by jedli. A zjistilo se, že tohle je ten nejlepší poměr a proto ho budeme doporučovat všem. Já jsem jako vždy chtěla, nějak mě zajímala medicína, dá se říct zdravotnictví, péče o lidské tělo, takže jsem studovala střední zdravotní školu, potom jsem studovala farmaceutickou fakultu a v průběhu těchto spousty let vlastně, když jsem se učila o lidském těle a o terapiích lidského těla, tak jsem se spoustu let učila o tom, jak léčit léky.
No a pak jsem došla na to, že ono mnohem důležitější než léčit léky je předcházet, aby nebylo třeba léčit těmi léky. Protože ty léky, když se používají, oni jsou jako mocné, účinné, ale mají také téměř vždy i silné nežádoucí účinky. A není to úplně ideální řešení, ani to není už jako moc příjemné, může být pozdě už. Člověk se necítí dobře. Takže jsem se začala věnovat, studovat prevenci zdravotní a zjistila jsem, že když se o sebe člověk dobře stará, tak naprosté většině nemocí, které nás dneska nejvíc trápí, jde úspěšně předcházet. Takže takto jsem se dostala vlastně a samozřejmě to, co jsem studovala, mě nadchlo a zaujalo, takže jsem to nejenom studovala, ale i zkoušela, zkouším na sobě, na svých rodině a funguje nám to doma skvěle, takže v tom člověk rád pokračuje.